na to připraví. Ukáže, to umíš. Kam to teď dáš, co? Už to pípá, honem. Honem, nechystej se. Ty děláš fotky takhle? Ty děláš fotky, Jendo? Tak se to dělá? Kde máš Nikolku? Tak ještě? Kolko, čím? Nikolko, Jinček chce, aby se vyfotila, víš? Jinček chce s tebou udělat číst, no, tak ho neběž s ním, ho nem. Na stoleček to nedáme, co to nepošetná, to jo? Udělej číst, no, ho neběž za Jinkem. Hm. Tak děláš číst. Nikolka tě fotí, Jeníku? Janičku, popil jsi hezky Nikolku. No podívej Nikolka, jak pil jsi. Půjč Nikolce. Ne, Janíku, neubližovat. Myšáci. Janičku. No, fotit můžeš a neubližovat. Co fotíš, Janíku?